první dny roku 2019. A nebyli bychom lidé, kdyby nám po roce 2018 nezůstaly nějaké resty. Tady jsou některé z mých restů, které doufám, že směrem k vám, k běžcům a čtenářům blogu Prostě běž do ženu. A na závěr videa je jeden restík, který je za některými z vás. Takže tady je jeden můj největší rest a trochu se za něj stydím, protože nevím, co si o mě dneska myslí v Havlíčkově Borové. Já v rámci zářijového kurzu Rozběhni se schůze za 28 dnů jsem navštívil některá místa v České republice, tak jak jste mě jako účastníci pozvali v Ústí, v Pardubicích, v Ostravě a v Havlíčkově Borové. Všechny výběhy byly fantastický, ale v Havlíčkově Borové to bylo úžasný, protože městys na Vysočině, kde žije necelých 1000 obyvatel, přišlo na společnou přednášku a výběh možná 40-50 zájemců. A já ten den jsem měl dvě akce. Jedna byla ráno v Praze a jedna byla potom v Havlíčkově Borové. Takže bylo našlapáno. Z toho dne se můžeš podívat, tady někde je odkaz na celé video, kde hodnotím, jak se běhá na vesnici a ve velkoměstě, nebo v malém městě. A protože to bylo našlapáno a už se stmívalo, tak jsem slíbil v Havlíčkově Borové, doslova u Karla, jsem slíbil, že pošlu všem účastníkům, kteří mají zájem, natočené video jejich běhu. A protože se stmívalo, tak jsem s tím spěchal a všichni byli výborní, protože mi napsali e-maily na papírek, kdo s kým, jak, v jaké bundě běží. Dostal jsem svačinu na cestu, výslužku, děkuju moc, a ujížděl jsem dál. A já ten papír ztratil. Takže na konci tohoto videa je kompletní sestřih všech těch videí, některá jsou méně kvalitní právě kvůli tomu světlu, ale je to můj rest za rokem 2018, ale hlavně můj rest za Havlíčkovou Borovou. Hluboce se omlouvám. Tak to byl můj restík z roku 2018, za který se stydím a doufám, že se s ním vypořádám na konci tohoto videa. A pokud Havlíčkově Borové tuto omluvenku přijímáte, tak dej like, sdílej tohle video a já budu na oplátku, když se mi ozvete, propagovat ten váš úžasný Havlíčkoborovský běh. Takže to jsou mé resty z roku 2018. No a teď u některých z vás je to necelá dvacítka. Jsou taky resty. A jsou to resty vůči mně. A protože mezi námi běžci jsme upřímní, tak hele, já ti to řeknu rovnou. Mně se prostě nechtějí posílat ty upomínky. Ale dělá mi to paseku v účetnictví a peníze dělají přátelé. Takže ti z vás, kteří ještě nestihli zaplatit zásilku, kuchařky, příručky, levinky z běžeckého blogu Prostě běž, tak to prostě
prosím zapleťte. Pořádek, to je respektive peníze, milí přátelé. Takže, tak, prostě jsem to říct musel, upomínku zasílat nebudu, to mi za to nestojí, protože my běžci jsme k sobě upřímní a platíme účty. Takže to byly mé restíky z roku 2018 a teď popřeju hodně naběhaných kilometrů a času strávené v přírodě. Protože neexistuje špatné počasí pro běžce. A ti to běhá. Prostě běž. Jirko, jaká je trasa? Jenom mluv. Ještě jednou. Jaká je trasa? Jako trasa? Tady je asfalt, asfalt teďka vlastně na Moláky, tak recyklát, pak tam je už naskočíme na lesní cestu. Tak nahoru to vlastně po stráně kopec, nějaký 5 kilometrů po lesní cestě. A běhá se desítka? Desítka, jenom desítka. Jenom desítka. Jenom desítka. A nebo jsou dětský závody, ty jsou vlastně na hřišti, tam běhají kolem hřiště podle věkových skupin a vlastně 100 metrů 200 podle toho ročníku děcka, ty mají vlastně přímo na tom, školovém hřišti, tam mají to zázemí, tam je cíl, vystakuje se na náměstí pod Havlíčkem a cíl je vlastně na pokolovém hřišti, kde je vlastně cíl zázemí pod kompletně zberh. Jinak tady je to všechno u Karlovy, když se člověk fotí, tak u Karla, závod končí u Karla. Je to tak? Je to tak. Takže přijďte ke Karlovi.